Haló! Ty pičo, jebe ti hlavou tupa, jakýho flajgana vás mrdám, vole. Dobrý ráno! Co řveš ty opico, jeba? Flajganovi bohužel, on ještě k němu nedošel i Discordy. On ještě na Teamspeaku 1.2. Ale můžeš mít foutu a raně jedno CDčko, co to k***a jako je, vole. Protože byli prostě na stánku a já jsem se tam nedostal ještě, takže bych měl bednu, kámo, tak ty jsi jeden z prvních, komu ho dám. Tak já si toho moc vážím, víš. Tady my jsme byli na rybách s Viktorem a on dal na album radši fotku s Kaprom, jak známe, chápeš? Čau, to je kluci. Čau. Pičo a grélu. Tohle je fakt planeta opět. Tady můžeme se ze začátku dohodnout, že jsi lepší a už jako tebe nechat být. Tady není nic. Chlapi, doufám, že jste připraveni na dominanci. Ne. Nazvíš? Co? Nazvíš, jako navyše. Co to je nazvíš, p***o? Ne, jedno, já mám fialový skára, takže... Jazyková bariéra, fialovej skár. Vyměj za modrojemku, chceš? Ne, zrcí do rytmu. Co to je za nabídku? Tady letí. Já nebudu na ním... Co je? Tam letí, jo, vidím ho, já jsem totiž dole, pálím tam rakety, vole. Buď v klidu. Neboj, já mám raketomet. Vidím ho. Ne, bomby, -115. -115 je na čatech. Prava. Palím ho. Palím sama bomby, pergi. Ivan. Pod barákem jsou. Ivane. Ještě jeden tam je. Je, down. Nice, ještě pravo, Fety. Rozkouřím je. Mám ho? Nice, ne. Pojďte, trhejte. Dobré. Zvedni ho. To nejde, ty jsi v Češi. Tu je strom, keš! Já ti nerozumím ti! Za námi se fajtíš. Bacha, celý tým přede mnou. Fety, já nemám nič. Já, co mi to říct, co mám dělat, já nemám ani heal. Za tebou, Ivan. No, tak je svičí, jo. Nemůžeš, jo, kluži tady celý tým, jdeš do toho bočního domu a dejte se dokupit, tam je to p***a. Tady, pojďte tady, no. Záde dostávám furt na tým mrtí. Těším bednu, potřebuji fete. Ten jako, vy jste mrtví všichni. Ne. My jsme se proměnili na psychickou podporu. Počkej, ale prehoď si tu zipu. Já nevím, co je zipak, já to neznám, to tvoje slovo. Ten cucák. Hej, týpek je tady, vole, idioti. Já jdu rozmrdat. Rozjel, kundi báde. To nestřílí. To nestřílí. Na bradavku. Já jsem mu chtěl vycucnout rypák na vetřelca. Jo! Kto tu střílel? Na. Dva, pozrite, Fety! Viktor! Já nemám nic. Oooo! Kde je to? Má***y karavan, že si ping. Stav to do kurva, píčo, ty vole, uděláš, ale to nemusíš být tak ve stresu! Ještě mu Lexaurin, vole. Já bych mu dal i Balgin. Jsem scenil tenhle. Pomoc! Co zas veš? Ten, Naruto, nebo kdo to byl, Skoronok? Si dělat čune ze mě. Tady. Zabij mě, prosím, Flagane. Já nevím, jak se! Neboj se! Tady pušuje, utíká. Mrtko! Na skalna, kupa! Kde je ten Naruto? Mamo, nevíš! Ale na skale, chlapci! Granátomet, ty vole! Já to jebem do p***y! Já jsem úplně k hovnu! Ty vole, Naruto mě pěkně rozhodl! Kde? Mrtko! Naruto je u mě. Pokémon! No, tak to je po mé třeba z doby show. No jasný. 6 hodin už chcím Fortnite, normálně mi zle přijde za 6 hodin už? Vole. A to jako hraješ tak na p***u. Já vím, co jsi dal. No tak jako 6 hodin kus, tak máš mi aim a už to má valit. Kurva, mi přijde, že jsi to teď zapl, vole. Aha. My se taky živíme gamingem a neumíme hrát, to je fóry. Jasně, že víme. Mhm. Co ty umíš hrát, prosím tě? Gus Duck, ty kokot, flash. Hej, tým! Je jich tady víc, někdo mě tady rozkouřává. On vás rozjebe z toho Porta Fortuna. Hele, týpek, tady v lesíku, jde k tobě, Astatoro, jde k tobě. Nok, druhej vedle mě. Cash. Skočil dole z Porta Fortu, čil to je. Nice. Hej, snajpa. Tady, za stromem. Hej, záda. Ty vole, já jsem Port Fort. Tady, jeden nok, bude no, není nok. To je těžce v minusu. Pojď, pomoc. Tak to jsme v píči. Ty vole, 35. Kolko jich dám, 36 jich tam pomoci. Měli jsme jí do píči. Kámo, tady je nejvíc lidí, cože? Tam nejdu oši. Mám smouky, já to tady zasmoukuju. Ty nevidím nič. A jo, taky ne, kurva. Já nic nevidím. Já taky nemůžu chodit, já jsem zaseklej. Kaně lidi, pej za 4 do chrbátu. Ty vole, hoši, my jsme tu asi sami už. Asi no. Tady jsem, vyhoď mi to. Prosím. Jo, miluju tě. Ježiš, tak, to je váš problém. Mrtko!
Mám minus 100 hrvé, Deadpool, zajebo! Poprosím, zabijte! Nemo! Pochcanej Flash, on tady skáče jak kůlka, stav to nezajebo! Za tebou Dominik, zabij ho! Dobrý. Zadí mě, prosím. Jsem tady, Joši, jsem tady. A už jedou sem dolů. Jo, jo, jedou, doma je tady, přivítej, doma je, přivítej je! Slaboučcí. Mě kdo bude zpívat? Kdo má zkušenosti se zpěvem a někdy v minulosti byl na stage a něco zpíval? Fety, zaspívej. Já byl, píčo. A co máme zaspívat? Nevím, nějakou hymnu. Jaký soundtrack k tomu, co tak počkej, děláme? Tak počkej, tak padáme přesně k Battle Česku, jinak jsme píči v tomhle městě. Tohle je soundtrack pro můj život, soundtrack pro můj life, soundtrack pro můj život, když drtím Fortnite. Ty lidi, lidi, lidi. No tak počkejte, no, lidi, stůjte, tak stůjte. Počkejte. Po mě cíl. Viktor, co robíš? Krek jeden. Ten už je předopaminovaný z těch 6 kilů, ty vole. Není kde mám zbraně, jednu jsem ztratil. Pojď. Knock jeden. Jeden další knock. What the fuck? Za nami, Viktor. Jak za vámi? Kde, kde, kde? Tu někde, nám okolo běhají budovky. Slyším, no. Nedojeb to. Kamo, jaký, jak to? Dead, všichni. Dobre, teraz som vylezol, do pič. No, vlastne nic zda ide. Mám 8 kilů, kolik by? Jeden. Jo, jdu, jedu. Kam jdeme? Pojď, které, no, to sladní dolů. Pojď, já uvidím. Kamo, tam je lud, jak mají. Ty jsi to rozmíral. Vem si ten zlatý skárhoku. Tady jsou jenom dva týmy. Trošku? Děkuju. Pič, já jsem dostal jedničku. Sorry. Dejbej se. Nok jeden, Josef, nok. Dobrý, zvedne ho a pušujem. A sta to do nedobrý. Na mě. Zmetky nebo něco. Záda! Ne, a jo, nic. Tu, nic, na mě se vyser. Kámo, jsou low, fakt strašně low. Dominik, Tomáš. Tomáš, jsou low. Šo! Ty vole! Vy jste monstři, ty píčo! Počítejte kily, kolik jsme dali? Já mám 1 kill. Ty máš 11, kámo. Fety! Co mám dělat? Co já jako? Na to, přestaň, když jsi v úzkých, volat mě, já jsem k hovnu. Já s Tatoro, když má problém, tak hned hledá někoho na kolik. Že jo, vol, to je jak vole ve škole, vole, najednou prostě se nechceš ani pohnout. Kámo, ale řekla pušoval, já si chtěl pomoct, chápeš? On je já prostě, on jak ten mím, jak on si strčí takovou tu tyč do toho kola, když jede a pak spadne jako a řekne zasovanej Fety. Už to zase jako. Že jaký mím myslíš? Kluci, prostě vy jste tak vtipný, já už chápu, proč prostě vám lidi posílají peníze, když hrajete tady. Čo, ty buď rád, že vy nalezli auto, jinak bys to vpít. Promiň, Viktore, vole, máš dobrý hlasy bez něj. Já vím. Zrušuje mě. Hey yo, what the fuck? Pouze svaly. Hoši, už tady podle mě zevlíme úplně na hovno, jdem směrem zónu. Které, ty jsi jakoby jeden fakt jako z nejlepších raperů CZ. Neměl bys nám jako kámošům taky jak vyšne, jak bývá ten DJ Khaled a tak, oni kupujou jim Rolex. You smart. Go buy your mama a house. Go buy your whole family houses. Okay, mergl. Prosím mě, a ty u mě nemáš ani sub, ty mrtko! To je! No a co bys si chtěl? No sub jsem chtěl aspoň a to ti někdo daroval, vole. Takže vole, už, jsem, už to mám splněný. Co je? Co? Astatoro, proč běžíš vstříc kůkám? Ty p***o! No ale proč tam... Štyři! No ale proč tam... Salim! Proč tam šel vůbec, ty p***o? Viktor, nebluv na mě! Proč jsi tam šel vůbec? Jsi řeknu sto první dělně, ty běžíš tomu walkinku úplně okamžitě! Nadšenej, že no, jsou tam štyři, vole! Nevadí, vždycky se najde někdo, na koho to můžeme svést.